Vítejte. Jste v čistých prostorách společnosti Intel, v nejvyspělejším výrobním prostředí, kde technici vyrábějí procesory Intel Pentium s technologií MMX. Procesor je vlastně takový mozek, kontrolující důležité funkce uvnitř vašeho počítače. Abyste si byli jisti, že máte ve svém počítači ten nejlepší, hledejte logo Intel. Cestujeme po celém světě. Ukazujeme lidem všechno, co procesor Pentium 2 může udělat pro počítač. A jedna věc je jasná. Všichni ho chtějí. A hlavně děti. Ty to pochopili nejdřív. Autokont. Počítač, který vás dostane. HP Omnibook 6100 s procesorem Intel Pentium 3M. K vybraným modelům digitální videokamera zdarma. HP Omnibook XE3 s procesorem Intel Pentium 3. K vybraným modelům digitální fotoaparát zdarma. Život vám může připravit spoustu překvapení. Proto Hewlett Packard vyrábí počítače tak spolehlivé, že jediné, co vás překvapí, je jejich cena. Hewlett Packard Brio s procesorem Intel Pentium 3. Ve vesmíru čas nic neznamená, ale pro nás na Zemi je čas důležitý. Vyberte si proto notebook HP Compaq NX6110, spolehlivý přenosný počítač s přídavnou cestovní baterií zdarma pro více než 9 hodin mobilního provozu. Dopřejte si dvakrát více volnosti a flexibility s notebookem HP Compaq NX6110 vybaveným mobilní technologií Intel Centrino.